tomto tutoriálu se naučíme, jak vyměnit pozadí obrázku. Nejprve si otevřeme základní obrázek, se kterým chceme pracovat. V náhledu si můžeme prohlédnout, jak vypadá samotná fotografie. Nyní se za pomocí nástroje Přibližný výběr pokusíme odstranit oblohu. Vybereme si nástroj Přibližný výběr, nebo jak ho někteří nazývají kouzelná hůlka. Klikneme kamkoliv do oblohy a vidíme, že vyselektovaná část je příliš malá. A proto budeme muset přidat na velikosti práhu výběru. Pokračujeme tak dlouho, dokud nebude vyselektovaná část celého obrysu oblohy. Nyní vyselektovanou část prostoru vyjmeme, abychom získali bílou plochu. Zobrazila se nám bílá barva a nyní vybereme v liště záložku barvy a poté barva do průhlednosti. Otevřelo se nám další okno, ve kterém vidíme bílou barvu. V náhledu si můžeme prohlídnout obrázek, jak bude vypadat. Poté klikneme budiž. Na obrázku se nám zobrazila šachovnice, což nám označuje průhlednost pozadí. Nyní si otevřeme další obrázek, který vložíme do našeho obrázku. Jak vidíte, já jsem vybral měsíc. Musíme vybrat celou plochu, abychom ji mohli překopírovat do našeho obrázku jako následnou vrstvu. Proto si vybereme nástroj čtvercového selektu, anebo můžeme použít zkrátku Ctrl+A a poté budeme kopírovat. Překlikneme se zpět do našeho obrázku a vložíme. Jak vidíme, obrázek je příliš velký a zaclonil náš původní obrázek. Proto musíme vybrat možnost škálování a zmenšit jej. Škálování provádíme tahem za roh nebo pomocí čísel šířka a výška. Za středové kolečko můžeme obrázek přesouvat. Při škálování dbejte na sepnutí čísel řetízkem. Pokud by tak nebylo, mohlo by dojít k deformaci obrázku, což by nemuselo být pěkné. Nyní počkáme, až nám doběhne úkon, který jsme zadali. A podíváme se na okno vrstev. Vytvořil se nám plovoucí výběr. Tento výběr budeme muset vytvořit jako novou vrstvu. Pomocí těchto očí můžeme přepínat zobrazení vrstev. Pro náš účel je nutné přehodit vrstvu krajina a s vloženou vrstvou, aby byl měsíc v pozadí. A pomocí nástroje pro posuv můžeme s vrstvami hýbat vždy s označenou vrstvou. Tímto by byl náš obrázek hotov a nyní jej uložíme. Ukládání provedeme pomocí export obrázku. Napíšeme název, krajinka a měsíc a dáme exportovat.
Tuto tabulku zanecháme v základním nastavení a dáme exportovat. Náš obrázek je hotov a děkuji za pozornost.